Václík. Je! Ahoj Péťo! Ahoj Petře! Čau kamaráde! Co to pouštíš moje video na YouTube? Jak se vám odběratelé? Jak se vám líbí moje video? Vás je tady tolik za tu chvíli. Cože? Jak lidi, jestli jste viděli nové video od strážce internetu, jsou to keci. Já na YouTube žádný ban nemám. Tady to video prosím nahlašujte od strážce internetu. Nahlašujte ho prosím, to jsou keci. Já ban na YouTube nemám. Děkuju. Anglickou písničku, já nevím, jak se jmenuje. Já hrozně ráda posílám, zpívám anglické písničky. Já neumím anglicky, víte, co je zvláštní? Já neumím anglicky, ale anglické písničky zpívat umím, to je zajímavý. To je fakt strašně zajímavý. Je, poslechneme si písničku z pohádky Shrek. Proč to nehraje v to? Proč to nehraje? Hraje to? Já se tak těšila, až budeš streamovat. Je, ahoj Blaní! Ahoj Blaní! Získám slevu 75% a dopravu zdarma. Super, protože chci. Děkuju. Tady to je cover, ale tady tu holku, ona má písničky. A hrozně hezky zpívá ta holka. Ale refrén zpívat nebudu, ten neumím. Pardon, já se jenom potřebuji křiknout. Ale umím jí. Počkejte, já se potřebuji křiknout. Dobrý. Děkuju. Krása vás tady je. Já neumím mluvit anglicky, ale písničky anglicky umím, já tomu nerozumím. Děkuju, kámo! Miluju Shreka pohádky. Nějakou budovu, domluvitost s tím městem a normálně vám udělat veřejný koncert, to by jsem strašně chtěla, můj sen. Je, Blaní zpívá se mnou. Miluji Blaní Kušenka. Když je mi 31 bude, tak to miluji. Jste do první řady, Adelko. Tak jo, beru tě za slovo. Neuvěříte, co teďka pustím, sama tomu nevěřím. Pamatujete si Superstar, ne? Riskneme to, riskneme to. Ahoj, Adel. Hnusný vzpomínky, ale jdu to risknout ještě jednou. Jdu to risknout ještě jednou. Odběratele, pište Superstar. Děkuju! Like you hope back home.
lights, hope you'd see my face, and that you'd be reminded that for me, it isn't over. Peníze. Poprosím, nespívej, Bruďa, že jsem neviděla. Nejsi v tomto světě, nejsi...
bych se lístek na zvuk, koncert, dala celou mojí výplatu. Já upřímně za jeden lístek budu chtít 5. Kilo jsem se to tak nacenila už hodně, mám naceněný. 5 kilo za jeden lístek. Normální lístky bylo za 5, jo? A když se budete chtít dostat ke mně, jakože meet and greet, normální lístek 500 a meet and greet 5000. Já už to tak mám od doby Superstar, ty myšleš. Ale jakože kamarádi, Péťa Kraus, golfista, Žanetka, Blanche a tak, by to měli zdarma. Kamarádi, samozřejmě i můj sobíček. A můj přítel, ten by byl se do zákulisí. Manažer, že jo? Ahoj, kámo! Je, teďka se šizat.
Tady nějaký vedro. Nejkrásnější zamilovaná písnička. Nejkrásnější. Našel jsem já, jak z nebe jsi sletla ke mně dolů, už nejsem sám. Chtěl bych každou chvíli jako o tobě jenom snít. Dotýkat se přitom za svým štěstím jít. Cítit dotyky tvý na těle mým, ať spojí se v jedno naše těla a společně vnímat, co bude se dít v tuhle tu chvíli. Je, ale celkem je skvělá. Dlouze, ale jen zleka mojí dům. Odej se dlouze, nic to není, vstup do našich snů. Chtěl bych proměnit tě, abys byla tou květinou. Zdraví 600 lidí. Na Vánoce musíme pustit špatku té babi. Až mě budeš chtít. A tímhle tím, doufám, že se to k ní dostane. Zdravím Lucinku Vondráčkovou. Jsi super zpěvačka. Až mě budeš chtít jedenkrát. Děkuju, Barborko. Až se budem znát, ahoj. Budem se ptát, co nás dva čeká. Až se budem znát jedenkrát. Pedro.
Musel byste slyšet teďka to povídání, co tam je, to je důležitý. Protože to je celá moje máma, ta paní, celá moje máma. Pardon, já to nemyslím jako oči mojí mamce zle, ale já taky byla přísná, co se týká kluků. Každá máma si hlídá svoji princeznu malinkou holčičku. Tak to je, dcera vždycky bude hlídána. Poslouchejte. Křídla, zrychluj moj těma, nechává ma dýchať. Keď som s tebou na chvíľu sa zastaví čas, je mi jedno, čo si druhý myslí o nás. Srdce mi opět púťa, keď sme spolu, iba ty a ja. Ahoj, Anetko, paninko, Davida, čo mi ho, až Aňo. Děkuju! Je to a další odměr, děkuju!
marný. Mně se taky zdá, že je to milo. Přibrala jsem kilo za dva dny. Ptali se jí, proč si vyvolila právě toho muže za muže. A jo, díky. Řekla, že to způsobila síla, která všechny síly přemůže. Jim se stalo něco překrásného. Teď písnička pro blaní. Písnička pro blaničku. Vysmec mi zníval vyslanci, neseme vám dary v rámci, po cestě nás všecko bolí, nabídněte chléb se solí, chystej nějaký diplomáti, jdou k nám cizí diplomati. Seznamte se, seznamte se, seznamte se. Tvoje, moje, dobrá žena, to jsou naše dobré děti. Od rána je zavdažena, med se musí oháněti, to jsou její. Zdravíčko jim ještě slouží, to jsou moji rodičové, zdravíčko jim tak. A jdem tancovat. Já ho měl, já bych, kdyby byl The Voice, vybrala bych si jeho aktivu vyslat. Každý správný panelák má kolem stovky bytů. Každým větě nastaví jeden pokoj hitů. Pokoj plnej plakátů, plakátů, snů a tou. Víte, co se mi líbí v New Yorku? Že v New Yorku můžete natáčet TikTok a tancovat na ulici. To se mi hrozně líbí, proto chci bydlet v New Yorku jednou. Pohnout sničím nebo aspoň nějak kroky dlouhý. Po bejváku rodiče si uši zaspávaní. Cítí slunko z blázní vesne a hned je to v háji. Pokojíku dvakrát jeden, kde je dlouhá chvíle. A te tancujeme doma. Na nás slyšnej obrazovek. A hrajou plný síle. A jedem. Zdá se, že je ten zdávnej čas. Chytnout vítr, co žene nás. Zkuste nás jednou vážně dát. My už máme svůj jízdní řád. Zkuste nás aspoň chvíli dát. Děkuju. To vás nemůže tak moc stát. Zdá se, že je ten správný čas. Tak připomeneme si Adelky práci. Taky chtěli děti furt pouště. Ahoj, Miroslavo. Po Miroslavě, ale nevím. Děkuju. Myslím, jak to s tou hlavou. Co děláte s těma odběrama? Děkuju. Majda Lenka a Polenka s Veronikou a taky Pěrka z Denka. Zdravím legendu a ostatní, ať závidí.
Na první pohled nevypadají. To mi moc dobře. Zabudovaná ochrana proti phishingu. Stáhněte si Chrome do vašeho telefonu. Verčo, mám se skvěle. Vyberte si Chrome. To umíme s tím, já už nevím, jak se byli na TikToku, ale je to kamarád Majka oficiál. Jak psal na tom streamu, že spolu nahrajeme písničku. Jo. A my jsme se domluvili právě na téhle písničce. Majkový, viď? O koho jde? Akorát pak musím jít za ním do Bratislavy autem. Tisíc kroků vzpomínok, jsou len kusok od mojho sna. Skvělé. Tancuj si so mnou, dievča modroké, zatancuj si so mnou, v tej tráve vysoké. Ne, Adelko, za tebou nejedeme do teply. Zahrajú nám cvrčky. Ale přijedeme, nebo ja si pochovat miminko. Zaspievajú vtáci. Ja si pochovat miminko. Zatancuj si so mnou, dievča poležiačky. A pak budeš Adelko u mne teta, až buď miminko. My budeme tancovať, až do samého rána, kým nám hudba bude. Zvedněte prdelky a tancujem. Ty budeš všichni moja tancujeme u pomlných obrazovek. A my budeme tancovať, až do samého rána, kým nám hudba bude hrať. Noc je ešte mladá. Určitě na to koukej pod nějakým fejkem. Zdravím pana Fededa, zdravím Kopačku, zdravím Janinku Pro, vítejte. Zatancuj si so mnou, dievča plavo vlase, jedna pieseň skončí, a druhá začne zase. A keď hudba stíchne,
blízko. Pardon, ale to musím pustit, to je moje oblíbená. Ahoj, já jsem Rixo. V životě jsou chvíle, kdy přijde na řadu životní pojištění. Jenže odlišit od sebe na... Bohužel jsem byla jiná, tak jsem se nechtěl bavit.
připomnělo, jak já streamuju s Péťou, streamujeme s tou Nikolkou, tak ona chudinka taky nevidí a mě se vždycky, když si streamuju, mě se chce strašně prostě preč, mě ty holky strašně líto. Není hezké smát se někomu, kdo je postižený. Opravdu to není vůbec hezký. Zamyslete se některý nad sebou, který se smějete postiženým. A uvědomte si, co děláte. Není to hezké. Co? A nemocným. Jo, a nemocným, no. Protože já taky za to nemůžu, že mám ten epileptický záchvaty, že mám prostě to, co mám, jako... Prosil, jestli bych mu pomohla s učením jako s českým jazykem. Já jsem to uměla dobře, já jsem měla na sobě jakoby abecedu, všechno, jo. A mě poprosil, jestli bych mu nepomohla. A jenom protože jsem ten spolužák sedl vedle mě, abych mu pomáhala při hodinách, tak mě začali strašně šikanovat. Schazovat ze židle, brát mi prostě věci, schazovat mě do trní s růžema, jo. Na praxi však mě tahali prostě, fuj, za vlasy, jo. Počkali si na mě před školou, když byly Velikonoce. Smlátili mě tak pomláskou kluci, že jsem měla všude modřiny. Já jsem si užila hnusné věci, jenom protože jsem pomáhala postiženému spolužákovi. Takže jako zamyslete se, vy co šikanujete ve škole. Zamyslete se nad sebou, jestli to je správný to, co děláte. A buďte lepšíma, ne, odemknout. A buďte lepšíma lidma. Protože za chvilku bude něco v té písničce od samotného toho chlapečka a doufám, že tady to, co tam bude od toho chlapečka, vám otevře oči.
to, jak je tady ta Kačenka se jmenuje, nebo jak se jmenuje. Myslím, že i Fiamta Ofiko dokonce jí podporuje i Ondy Mikola. Jak je tady ta holčina, co streamuje, špatně mluví, je na vozíku. Jo. Vozíku. Jo. Prosím, takový, nebo jak je tady... Nesmrtelná teta, jak má ten hodně... Jak to mám říct slušně? Prostě smutovaný obličej, ona za to nemůže, ona se tak narodila, prostě ta paní. A dokonce má i manžela, i děti. Prosím, přestaňte tyhle ty postižený lidi šikanovat. Zamyslete se prostě nad sebou a nešikanujte slabší osoby, jako jsou tady ty postižený a jako jsem já. Je to hnus, když se smějete postiženým lidem nebo je šikanujete. Je to hnus, měli byste se stydět. Ježiš, ahoj Komíšku, Jíťo, dneska jsem koukala na tvůj stream, ty jsi byla v práci, viď? Ahoj. A ty budeš mi to promít, se to furt zamyká. Děkuju. Takže jako zamyslete se nad sebou a přestaňte šikanovat fakt tady ty postižený děti, nezaslouží si to. Nebo ty lidi prostě, nezaslouží si to. A víte, jak je ta písnička? Z 50 odstínů šedi. Já ji znám v češtině. A v češtině ji mám radši než v angličtině. A jestli ten stream seká, já se omlouvám, jestli nic bohužel neudělám. Papej. Děkuji, Duško, kočičko. Jsi můj den, moje noc, jsi má krev do proudu žil. Jsi můj lék na nemoc, tebe dotýkat se víc chci díl. Nikdy nevěřila bych, jak moc, tak moc. Jsi můj strach, no tak ať, sotva když se vzhledla výš. Nekoukám na závrať, hlavně, že jsme k sobě stále blíž. Do světa mého žít se vrát, se vrát. Pro sebe tě mám, lásko, pro sebe tě mám. Pro sebe tě mám, lásko, pro sebe tě mám. Nedotýkat se, křihká jako váza jsem. Na to jsem bázlivá. Až se den rozední, chci ti koukat do očí. Srdce mé rozední a pak tvojí lásku úročí. Spolu budem věřit dál, jen v ní, jen v ní. Místo, že můžeš číst, zda trápení teď mám. Jsem ta, že spája list, co má dost prázdných míst. A se jsem bláhová. Jo, a jen taková otázka, protože já bych musela s takovým, s tolika holkama jít do toho kleše, abych je všechny zmlátila, že to teďka tady vidím další žádost o zprávu. Bohužel by to tam vyskočilo u Pepíka, jak tady spouští písničky na YouTube. Neudělám s tím nic, bohužel má za ty upozornění na Instagramu, takže bohužel. Děvčátka, milí, až jste sebe víc krásný, až jste sebe víc modelky, přestaňte laskavě psát mému Pepovi, protože on ani s jednou z vás chodit nebude. Ano. Takže přestaňte mu laskavě psát, protože já se změním. Pepík se mnou bude spokojený. Jo. Za rok, a já doufám, že to bude maximálně za 2 roky, víc čekat nechci, otěhotním. Budu s Pepíkem čekat miminko a vy můžete jít, víte kam, nechci jít zprosta. Takže děvčata, jestli mu nepřestanete psát, tak se to s váma vyřídím. A je mi jedno, že mám nemocný srdce. Otevřu krok, prosím. Aha. Tak, nevím, jestli tady nemám, vidím dobře hlas. No, ne, se bylo sem pít, paní. Už budem tady. Jo, tak mám to vypnout teda už. Hele lidi, já budu končit. Tobě, Olivie, děkuji za dárek. Máš tady tě pozemí kámoš? Máš tam olivku? No a já budu končit a pak při cestě zpátky domů to zase zapnu, jo?